Vážení rodiče, já bych vás chtěl z Astry moc pozdravit, ale hlavně upozornit na jednu důležitou věc, protože 4.2.2024 spouštíme registraci na příměstské a pobytové tábory. A právě u těch pobytových táborů bych chtěl upozornit na jednu důležitou informaci a záležitost. Stejně jako v loňském roce, jako v roce předtím zavádíme přednostní právo registrace. To znamená, že všichni účastníci loňských táborů, daných táborů, mají právo 4.2. od 19:30 do 20 hodin přednostní právo registrace na daný tábor. Může se tedy stát, že když se ve 20 hodin spustí registrace pro všechny, zbydou na daném táboře 5, 6, 8, 10, 12 míst a je to pouze z toho důvodu, že ti loňští, kteří s námi byli loni, se zaregistrovali právě díky té přednostní právo registrace. Víme, že toto není úplně ideální řešení, ovšem je to nejideálnější řešení, které nás napadá a máme to hned z několika důvodů. První důvod je ten, že zamezujeme takovému tomu horlivému klikání ve 20 hodin, kdy se všichni chtějí horlivě přihlásit na daný tábor. Snižujeme tedy jakýsi podíl náhody na účastí daného dítěte na tom táboře, ale druhý důvod, který je pro nás důležitý, je ten, že děti, které se přihlásí na daný tábor díky tomu přednostnímu právu, už jsou zvyklí na jakýsi táborový režim, už znají táborový řád, už ví, jak vaří táborová kuchyně a jsou s daným prostředím trošičku zžiti a s nimi ta práce je samozřejmě mnohem, neřeknu jednodušší, ale hlubší a kvalitnější a zároveň, protože nepřihlásí se 100% všech účastníků na ten tábor a zároveň tito naši, řekněme, táboroví průvodci, tyto děti, které už byly na těch táborech, tak mohou velmi lehce a velmi rychle a kvalitněji nováčky, kteří na tom táboře budou, přivést do táborového režimu, do táborového ducha a užít si ten tábor mnohem rychleji a mnohem lépe, tak jak my to máme plánováno.